Takže zdravím všechny, mé jméno je Frodo a já vás tady zdravím u nového videjka, kde jsme se dostali na Syriacaryho event. Máme tady mezi tím Syriacaryho, který už teď vysvětloval nějaké věci. Jsem tady s Hyperem a s Kirou, takže já teda se teď odmutnu a můžeme volat. Tohle není jen tak normální event, tohle je event pro 100 youtuberů o 10 000 korun. Ano, slyšíte správně, je to obrovský event, hele, který pořádá tady Syriacary. Takže jsem teda hodně zvědavý, jak to dopadne. Tak, pokud vypadnete, tak musíte přestat točit, takže musíme přestat točit, no ale já nepřestanu točit, protože tato video nikdy neskončí, protože to určitě vyhrajeme, dámy a pánové. Pokud máte čas, tak počkejte ve vězení, jasný, no, tak to chápu, no. Já potom tady se budeme snažit. Magia, okay, hele, první máme ten to bludiště, jo, to je dobré dělat se shiftem. Co teda budeme dělat jako první, nebo kde to zmizelo? No, on to tady bylo, to plně bylo jako první. Jako tam je, tam není prostě, když je lava bludiště, tak to je vždycky vlastně o to bys prošel, to není většinou moc jako na čas, jo. Takže vlastně tam nespěchej moc, nespěchejte. Tam nebude nic vidět, tam bude strašně moc lidí. Takže tam prostě... No právě, no. Je tady aj Kelo, tady levituje, čau Kelo. Dragonko, Halovec, ti jsou tady spolu, čau Hale. Kdo tu ještě je, tak jako jinak, no super. Budeme tu hrát random minihry v podstatě. Vše bude na první pohled jasné, no to chci vidět. Vše bude na první pohled jasný, jo, budeme hrát tu random minihry. Někdo najde, kdo neví, co má dělat. Tak dámy a pánové, a jestli ještě nemáte odběr nebo like, tak určitě dejte, protože to zaslouží obrovský like a někdy budete přát, aby šli na určité místo, tak prosím poslouchejte. Jasnačka, budeme poslouchat. Nezažijem G Pitmana. Čamo, to je typek, který má svaly a hraje Fortnite. Kdo bude zlobit, bude potrestán. Ach, Daddy? Ale dávám pro tip, jo? Většinou, když zlobíte, tak jakady vás nepotrestá, ale pozve se vás dohovoru, takže. A prostě pevnost tady prostě dělá vláček. On prostě tady dělá vláček. Já chci zlobit. Už je tady aj trospy, už ho tu vidím. Takže tak nějak, no. Tady pevnost lítá. A už mi teleportoval někdo. Co tady máme, tyjo? To je jaká Tetris, ne? Tohle Tetris. To je to hezký, je to hezký, ale nelíbí se mi to, že to bude parkour. Je to parkour, mm-hmm, okay. Super. No já doufám, že dá ještě určitě nějakou šanci, si myslím. Ta šance ale další bude dvojitý obskok, ne? A nebude to, doufám, že tady bude nějaký tajný vchod. Je tady bouchal! Bouchale! Bouchal! Prasátko naše. Klikejte na něho, klikejte na něho, on má skibidiris prostě. Jdeme bouchnout bouchala. Jdeme bouchnout bouchala, on si je rád zaslouží bouchat. Tak to je první miniatura parkour, super. No zbouchaj všichni. Musíte se dostat na druhý konec, super, no tak to je v pytli. Čau, daj mi. Čau. Čau. Hitovat se nemůžete. Tři. Tak dobrý. Takže, super, ještě žiju. Tak. Nespadnout hned poprvé. Ještě žiju, je to dobrý. Jak je to daleko ještě? To je úplně jako jaká nepovím střelí. No. Už jsem se viděl na zemi. Já jsem tady za Kirou. Jsem tady za tebou. Hned tu za Hyperem. Hej, potím se, jsem nervózní. Já nevidím. Ježišmarja. Napínavé. To je tryhard. Já jsem poslední bez tak. Ne, já jsem poslední. Počkej, kdo je za mnou? Dino už je za mnou. Ty lidi padají, tyjo, pane Dino. Je dlouhý. Padají? Jo, já už vidím chat, Halovec spadl. Už je konec, nebo jak to ještě je dlouhé? Je to bude trapas. Hej, tady hodně lidí spadlo prostě. Myslíte si, že jim dají ještě druhou šanci? Já jsem tady vedle Hypera. Vidím tě tady. Vybral jsem skoro v cíli. To už je cíl? Za chvilku? Já nevidím do dálky totiž. Jako spadnou tady před cílem? Oh. No to by mě vezla rychle, jako to by mě opravdu vezla rychle. Kde vzadu? Dinouš tam je. Tak. A ve skazy vedle mě. No pak. Co to tady přiletělo? Fuj. Svoboda. Střílej po mě. Svoboda. Dali jsme to, všichni doufám. Já doufám, počkej, skáču, ještě jsem nedoskočil, dobrý. Máme Kiro, high five, máme to. Dobrý, zvládli jsme to. Hej, v jednom momentě jsem si myslel, že spadnu normálně. Já jsem si tež myslel, já jsem skočil dvakrát tak špatně úplně. Jak jde něco trefil jednu chvíli. Jo, on začal přede mnou, on přede mnou byl oveskaz, on tam začal strašně střílet, a já myslím, že střelí mě normálně. No nic, zadu tady nahoru, protože jsem priorita tady, hoši. Zajímá mě, co bude teďkom druhý, no, jako úkol, to mě fakt teď zajímá. Že teďkom udělal možná buď tu lávu nebo něco podobného. To dopadne. Tady všichni skáčou tady u sebe. Aj Dalo tady je, aj Kelo tady háskačou a já jdu s něma. Kdo neskáče není Čech. No jaká party ty, nice. Tady je disco party, disco, user party. I say disco, you say party, disco, party. Myslíte si, že můžu Kela pozvat na rande prostě?
Já myslím, jako mě by to zajímalo, jestli by nešel na kafe třeba jako takové randíčko. Když tak Kelo, moje DMs na Instagramu jsou vždy otevřené. Pro tebe primárně. Už mě to teleportovalo. Co se děje? To je ten? Hele, pozor, to je ten. Guardian. Ne, Wardon, ne Guardian, mi se to plete. Mi se to seklo, jak to tady položil. On je tady na bíce, on je tady po mě. Já myslím, že jim to spadne v jednu chvíli. Však jdeme do rohu, čau pevnost, čau. Hlavně se nechomá jo. Budem shiftovat? Budem tady shiftovat prostě. Hej, on to dělá, čo dělá. Když se tady dává vodna, tak on to dělá tak, že to bude nějaký menší parkour a musíme se dostat nahoru. A nebo bude chtít, abychom ho zabili spíše, že on nám dá meče a budeme chtít, abychom ho zabili, ne? To by byla nuda, to nevím. Pevnost, to neběhej! Von chcípl. Neběhej, pevnost! Hej, vidíte, to už úplně někdo. Prostě pevnost si tady chodí jak na vycházku. Co to má? Macha, Vardon. On ne. Musíme. Ujde po nás, ne? Shiftujte. Shiftujte zpátky. Ne, já nechci umřít. Já nechci Kelo, nedělej nám to. Jde pryč. Florisek, to tady běhá. Jo? Jakary na něm hodil nějaký potion. Jo, on ho provokuje, si myslím. To je nějaká... Pane bože. Nějaká silná strenčka, ne? Ne. Jdu doprava, jde doprava. Jde tady. Jo, pojďme do... Okej. Já vidím, čím dál tím větší tmu. Hej, bacha, ještě jeden Warden byl třeba před náma. Jo? Pojďme tady... On je za mnou, hezku! Ne, on tu jenom běhá, on tu běhá. On nás on tady jaká mě provokuje. Nehalej to po něm! Stůj, Vordne, stůj. Hned za mnou. Ej, já se tady nevím. Jak se mi chovat. Rychle pryč. Jinouši, obětuj se, skoč tam. Hej, Kiro, Frodo, pojďte. Však já se snažím, ale to s tím šeptem tak jako není úplně jednoduchý. Když odshiftnu, tak... Stůjte. Pojďme doleva. Jo, pojďme doleva. Jak tady je prostě kupa těch lidí prostě. Tak gang prostě. To jsou slyšný lidi, tady nikdo nevěhá. Já nevidím do dálky kvůli toho, že mám efekt. Nikoho zabil už, Warden. Já vás tady všechny vedu, dobrý. Pora. No, on jich tady dal více totiž, no. Počkej, twiste, shiftuj. Jsou pryč oči. Tak dobrý, já bych ale ještě to nepodceňoval. Já bych to úplně nepodceňoval. Ještě? Ne! Ne. Jako máme dost už, tak Jakary. Tak. Kde jste vůbec? Já jsem vás ztratil teďkom. Bylo jich to málo, hele. Tady je Dalo, tady lítá jako zmatený. Přežili jste, super, dobrý, takže to je konec, jo? To bylo až moc easy tohle. To vypadlo. Dalo bylo, no. Řekni, co to je? Počkej, parkour? Živý parkour? Barvičky, podle mě. Myslíš? Pojďte do prostřed, dobře. Teď mi zhoří Minecraft. No a co teď, jako kde je vůbec? Kde on zmizel? Tady je. A přes komandu bylo něco dělat. Jo, papačko s knobakem, ale musíme jít. O ne, tak pojďme k sobě, ne? Pojďte do toho kruhu, protože z toho kruhu nás nějak neví knockbookuje. Ne, on to dal pryč! OK, musíme jít prostřed, vole. Pojďme jak Dinoušovi a ostatním. Už to lítá. Já tady lítám extrémním způsobem. Jdeme tu. Já prostě klikám a neřeším nic. Já se tady... Udržet prostě co někde. Nejbliž. Ojoj. Ty krásu. Umřel už někdo? Strobex umřel nějaký. Hej, se mnou si tady hází, jak prostě... Už někdo umřel, no. Kolik bude asi počet lidí, kteří mají umřít? Je to extrémní chaos, já tady lítám ze strany na stranu, ale ještě dobrý. Mě ještě nikdo neodhodil tady ten na kraj. Já tady lítám jak ping-pongový balónek. Ping-pong. Hej, dobré, ale já nechci být v rohu, já nechci jít na konec. Ne. Hej, ono hlavně se doporučuje neskákat, ne? Když skáčeš, tak máš větší knockback, ne? Ty umíráš, Kiro? Ne, dobrý. Jabko mi zachránilo teď, ne? Že? Hej, já tady lítám ze strany na stranu prostě. Já nevím, jestli mám jít do středu, nebo jako... Hele, já to zkouším takhle, já lítám ze strany na stranu a prostě se snažím nějak prostě to... Já prostě jenom klikám před sebe a prostě pinkám se. Dobré, přežili jsme, pohoda. Jo, dobrý. Don přišel po mně úplně agresivní. To bylo drama. Skáče do vody, ne? Skok do vody. Skok do vody. Tohle bylo zajímavé.
tohle bude ještě zajímavý, no. Hej, já na tomhle vypadávám nejčastěji ze všech úkolů, takže... No, já se tež bojím, že spadnu. Já se toho extrémně bojím. Oproti parkouru tohle je... Co je tohle? Aha, jo, ať jdeme na červenou. Jo, nás tam portne, že jo? Tohle nebude skok do vody? To bude skok do vody. Já si nemyslím. Já si myslím, že jo. Proč bys stavil tohle? Jo, tam totiž bylo lidi, co už skočili, víš? Za to zdí. Jo, aha, jo. Okej. Okay. Tak tady vypadnu. Tak to je v pytli. To já tež. Hele, mám takový trik. Máte Optifine všichni? Jo. Já ne. No, tak když dáš zoom a díváš se do té vody, jak skáčeš, tak tím nasměruješ trošku. Super, to mi pomohlo. Jo, je tam voda, už je tam postavil, teď zničil. A to byl jeden blok, okay. Nebo se mi to zdá? Cože? Ne, dala tři většinou. Tři nebo dva. Já jsem viděl teďkom jenom jeden. Počkej, takže už tam vlastně nemusíme být v tom kruhu. Ale jestli dám tohle, tak dám všechno už. Tohle, jestli tohle dám, tak... To nevím, jestli teďkom to vypadnu, tak jestli z toho vyplatí udělat video. Jo, už staví vodu. Dva bloky jsou. Dva jenom bloky? Dva bloky. Ne. Dva bloky? Dva bloky, pokud jak počítám. No, jak Kary to skočil, to je hezký. Jo, už tam dal další. Však se podívej, ne, Hyper, však tam může žít. Tady vypadne strašně lidí, ale. Hodně, no, já si radši počkám. A, bacha, je tam toho víc, ta vody. Je tam toho hodně, to je dobré. To je dobrý. Snad to dám, no. Ježíš, tak tohle, já jsem tady valil na ten tři bloky vždycky. Jestli ne, tak mě odvezou, to vám říkám. Okay. Tak já lezu nahoru. Kdo umře, je out. Dobrý. No, spíluj se na ty největší bloky, na ty tři bloky, pokud tam je. A skoč. Dal to taky dal. Ne! Si děláte stand do země. Však si říkáš obdržet večko, já jsem održil, spadl jsem. Tak já jsem to tak udělal. Ne, já chci druhou šanci. Já jsem říkal, že tady vypadne a vypadli jsme nakonec všichni, kromě Hypera. No právě no. Hej, to si děláš srandu za mě. A i na kaši vypadl, No. Dáme ještě jedno kolo, jedno kolo, míň vody, aha. Máte čas, co to tady je? Mám to! No dobré. Nice. No super. Hugo. No nic, dámy a pánové, myslíte si, že nám dají druhou šanci nebo ne? To se teď rozvíme, pak mě to opravdu zajímá, jestli nám dá ještě druhou šanci nebo se na nás vykašle. To se ještě rozvíme, no, to se ještě rozvíme. Jo, tady je. Tak jo, teď nás bude banovat, ne? Druhá šance. Tak jo, s Bohem. Já nemám co jíst, pokud to nevyjde to video. Jo, vidíš, nemám šanci se vrátit, yes! Druhá šance, hele, to dáte. Naděje. Naděje, umírá poslední. Myslím na... Kdo uhodne je zpět, super. Ne. 27. 27. Já tež mám v hlavě 27. Hej, já věřím, že to bude 27. Já tež věřím 27. Já to tam napíšu. Aha, ještě nemůžu psát. 27 a Kyroskus... No. Chceš riskovat nebo chceš... Kdo žije, nehádejte číslo, jo, takhle. Píšte. 29. Nebo já jsem tady... Počkej, co jsem? Co? Už tam psal Azun, prostě, který je živý. Jaké číslo jsem myslel? Prosím, ať je to 27. Hej, napsali jste vůbec něco? Já jsem napsal 27, pokud to se to odeslalo. Kiro, ty tam nic nemáš, ne? Já nevím, jestli se to odeslalo. Asi ne. Mně se to tež neodeslalo. Nebo jsem tam? Já, jako vážně? Mně se to tež neodeslalo. Hej, tak to je super šance. Jako jediný úhod, Dej nám ještě další tam. Šanci. Jich bude víc, ještě. Tak to bylo pecka šance teda, no. Prostě to je šance 1:30 prostě. Další kolo, pohoda. Další 27. kolo, teď už. Připraci to. 27, jo. Já si myslím, že bude něco malého, já dám 1. 1:15. Byl 23, něco menšího. Já dám 5. Kolik mám dát? Něco menšího, byl 23 předtím. Tak já dám 11. Bude. Nic to odešlo, ale... Já jsem stejný jako Kuba Liberto. Tak schválně, no. Teď, kolik to bylo? Prosím, ať to vyšlo. 3. Cože? Honza Zík. Super. Ach jo. Gratuluju, super no. Takže bohužel. No teď tohle vůbec tak změní. Ještě jedno kolo. No, já zkusím těch 13, jo? Já dám taky 13. Tak. Já teď zkusím 13. Dejte opak až něco jiného, tyjo. To je strašně velký gamble. No tak já dám 4. Ode mne do 10. Do 10. Cože? Tak ok, tak asi moje teorie nevyšla. Takhle, zkusím šťastné číslo 7. Já dám 6. Kusil jsem šťastné číslo 7. 6! To bylo, ale jsem to nedal jako první. Počkej, co? Gratuluji všem, jo, Kira má si unpa. Čak, Kiro, ty jsi to tam napsala, ne?
Jo, ale někdo to napsal dřív, než já, tak já nevím, jestli... Jo, on tě pustí. On napsal gratuluji všem, takže Kira je zpátky. Tak ale Frodo musí taky jít zpátky. Pítle, já chci tež ven. On dá ještě od 1 do 5 podle mě. Mohl by. Já na to nemám štěstí, extrém. A on už letí pryč. Bohužel. Není to, mě pánové, jsme u konce tohohle eventu, bohužel jsme ho nedokázali vyhrát, ale vůbec nevadí. Budu se těšit na další event Jakary, takže snad uděláš ještě nějaké další, snad se tam pokusím dostat. Já vám děkuji za zhlédnutí tohohle videa, dejte odběr, dejte like. Moje sociální sítě máte v popisku, takže budu moc rád, že se na to podíváte, dáte mi tam follow třeba na Instagramu. Jinak vyhrál to zatím, momentálně se to tady řeší, protože vyhrál Aragondir a Chromify. To jsou dva lidi, kteří jsou na stejném Discordu, jak jsme volali s Hyperem a Kirou, takže vím momentálně, kdo to asi teďka vyhraje. A potom, když tak můžu dát s nimi nějaký rozhovor nebo něco podobného. Takže teďkom se dozvíme, kdo to teda vyhrál, takže co se děje, co se děje? A někdo se mi napadl teďkom na Discord. Tožky, proč se hitujou? No co teďkom hitujou, co se děje, co se děje? Docela zajímavý. Jo, fakt mě to zajímá, kdo teďkom vyhrál. A, počkej, Chromify tady zůstal. Takže jak? Teď ho hitu. Takže teď bude vyjádření, kdo to vyhrál. Ale Aragondir vyhrál, gratuluju, gratuluju. Doufám, že ty peníze můžeš správně a doufám, že mi dáš 2 kila na dopadku. Samozřejmě si dělám srandu. Tak, takže Chromify bohužel nevyhrál, ale nevadí. Já teda výherci gratuluju. Mějte se krásně, skládejte básně a u dalšího videa, čau, čau, GG, GG, GG.